Strana 35, cvičení 3, přečteme si zadání. Doplňte požadované údaje. Tak jdeme na to. Úloha A. Pavel nastřílel polovinu všech gólů. Pavel nastřílel, máme doplnit kolik procent všech gólů. Takže zase kruh, tohle jsou všechny góly. Polovina, takhle, a tohle nastřílel. Pavel a jedna polovina z celku Celek je 100%, takže polovina je 50% všech gólů. To vypadá lehce na B. No zkuste si přeru, přerušit video, vyřešit a za chvíli se sejdeme k porovnání řešení. Tak máte, bez va obsah párku byl tvořen ze čtvrtiny masem. Čtvrtiny. Zbytek tvořili různé příměsi. V párku bylo kolik procent příměsí? Takže znova. Celek 100%. Polovina 50%. Čtvrtina 25%. Takže bylo tam čtvrtina masa a zbytek, tři čtvrtiny, byly příměsi, což je 25, 50, 75% příměsí. No, uvažovali jsme správně. Jo, tady 50, tady 75. No tohle to je hodně nekvalitní párek. No, ani ten pes to nechce. I ten pes se drží za čumák a moc mu to nevoní.